Když přijdeme k normálnímu automatu, očekáváme, že si koupíme kávu, malou bagetu nebo plechovku limonády. Avšak po světě se začaly rozrůstat automaty obsahující dosti podivné produkty, které si můžete koupit. Pojďme si proto ukázat top 5 nejpodivnějších automatů. Páté místo. Mléčný automat. Tento typ automatů se původně proslavil ve Francii a nyní se nachází po celé Evropě, včetně České republiky. Když k němu poprvé přijdete, zakoupíte si prázdnou lahev a zadáte, kolik mléka si chcete koupit. Potom stejně jako u kávy položíte lahev a jenom čekáte, než vám nateče vámi zadané množství čerstvého kvalitního mléka. Vyplatí se to? Kdo ví. Nicméně pokud hledáte kvalitní mléko, tento automat vám možná bude sedět. Čtvrté místo. Zlatý automat. Arabské Emiráty jsou známé svými bohatými hotely a přehnaně drahými auty a dalšími předměty. Tak proč ne automat, který dává reálné zlato? Jenom vložíte normální peníze a zvolíte si, kolik gramů zlata chcete dostat. Poté vám dole vypadne malá ozdobná krabička obsahující váš kousek zlata. Tak jednoduché to je. A také tak drahé. Třetí místo. Krabí automat. V Číně si potrpí na krabí maso, které je v této zemi delikatesou a chtějí ho dostat kdekoliv mohou. Kraby v těchto automatech jsou plně naživu a udržují je v teplotě 4 až 5 stupňů Celsia, což u nich způsobí stav hibernace, při které kraby spí a nevnímají okolí. Dá se spekulovat o tom, zdali se v tu chvíli jedná o týrání zvířat nebo ne. Ale hej, pokud chcete trochu krabího masa, máte ho čerstvé a máte ho hned. Druhé místo. Automat s kaviárem. V Kalifornii si můžete koupit vcelku drahou zábavu taktéž z automatu. Plechovku s kaviárem, což jsou rybí vajíčka z určitých typů ryb, ale ty se cenami dosti liší. Kaviár z běluhy si tak můžete koupit za $500, zatímco o dost levněji si můžete zakoupit americký černý kaviár jenom za $30. Dobrou chuť. První místo. Použité kalhotky z automatu. Japonsko nás nikdy nepřestane překvapovat. Opravdu si můžete v automatu koupit použité spodní prádlo jistých slečen pouze za pár korun. Než si ale pomyslíte, že japonští obyvatelé musí být opravdu nechutní, věřte tomu, že jenom pár z nich opravdu je. Většina vám jich totiž řeknou, že ačkoliv vědí, že tyto věci existují, v životě by se k takové nechutnosti nepřiblížili. Já doufám, že vám toto video přišlo zajímavé, protože pokud ano, budu rád, když dáte like, napíšete komentář, budete sdílet, odebírat a také můžete zmáčknout ten malý zvoneček, který vás upozorní pokaždé, když vydám nové video.